Thank you.
Ale.
이게 지금 뭐지? Výborně, Matěj, paráda. Matěj, super. Ne, ty vole, jsi to poslal. Matěj, co to bylo za prdel? Ne, ne. Pojď si sem, Matěj, pojď sem. Kroze, kam jdeš? Ten pojď. Oh, yeah.
Beruni, to tu wlaziłem, ona wejścia, a on se kłóci. Pani na ojo. Dobrami! Thank you.
Thank you.
Yeah!